Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí příklady pod sebou. Když si prohlížím cvičení, tak vidím, že tady v horním dvojřádku budeme sčítat, tady dolním dvouřádku budeme odčítat. Hmm, asi se budeme snažit najít něco, co platí pro ten horní řádek i pro ten dolní řádek. No, tak jdu počítat. 28 plus 2 rovná se 30 plus 2 rovná se 32. Podívám se na ten dolní příklad. Tady vidím 28 plus 4. Ale pozor, já jsem tady postupně přičetl dvě a potom ještě dvě. To znamená, že jsem postupně přičetl čtyři. 28 plus 4 rovná se? No to musí být stejně jako tady to 32. To znamená, že tady nahoře jsem použil sčítání přes desítku, přes nějakou celou desítku. Ne nějakou, ale přes tu nejbližší, která následuje k tomuhle číslu. Aha, takže tady dole by mohl být podobný princip. 44 minus 4 rovná se 40, minus 5 rovná se 35. Tady jsme postupně odečetli minus 4 a potom ještě minus 5, čili dohromady jsme najednou odečetli 9. 44 minus 9. To by také mělo být stejné. Ono to také je. 35. Takže už mě začíná svítat, jak spolu souvisejí příklady pod sebou. To je totiž ten horní příklad, je taková nápověda, taková pomoc. Pokud já nevím výsledek takovéhleho příkladu, tak já si mohu pomoci přechodem přes desítku. Dopočítám do celé desítky, takhle si to rozložím, to, to číslo, a potom přes desítku. Tady to je u odčítání. Odečtu, do nejbližší celé desítky a potom to dopočítám. Takže kolik je 36 plus 5? Jestli máte po ruce kousek papíru, napište si výsledek a zkontrolujeme si to. Dobře, máte zapsáno. Rozložíme to do celé desítky a přes desítku. 36 plus 4 rovná se 40 plus 1 rovná se 41. Máte tam zapsáno 41. Skvělý. Tak, zkusíme ještě na odčítání. To není jen tak to otočit v hlavě sčítání odčít, na odčítání. Tak, 23 minus 6. Víte? Napsáno na papíře? Jo, dobrý. Kontrolujeme. 23 minus 3 rovná se 20 minus 3 rovná se 17. Na papírku máte 17, nebo mysleli jste si 17? Skvělý. Takže při vypracovávání tohoto cvičení máte dvě možnosti. Pokud si ještě moc nevěříte, začněte tím horním příkladem a potom to najednou sečtěte. Nebo to najednou odečtěte. Pokud si věříte už víc, začněte tím dolním příkladem a ten horní použijte k takové kontrole. Tady také můžete začít dolním a horní příklad s rozkladem bude kontrolou. Tak, držím vám palce. Máte tam ještě další stránku a věřím, že všechno bude mít správný výsledek.